Vítejte na stránce o petici Voda je život, klíčové iniciativě Nadačního fondu Pravda o vodě. Cílem petice je zajistit, aby peníze z prodeje vody zůstávaly v České republice a byly použity pro rozvoj vodárenství, nikoli, aby byly posílány do zahraničí korporacím. Chceme ukončit nezákonné praktiky korporací ve vodárenství, osoby za to odpovědné dostat před soud a zabezpečit, že zpráva vody bude ve prospěch občanů. Cíle petice Voda je život. Za prvé. Zachování národních zájmů. Naším cílem je, aby peníze z prodeje vody sloužily naší zemi na obnovu infrastruktury a zajištění dostupnosti čisté vody pro všechny. Za druhé. Chceme zabezpečit vymahatelnost práva a konec tunelů vodáren. Aby ti, kdo porušují zákony, stanuli před soudy a usilujeme o garanci práva občanů na vodu v ústavě. Za třetí. Informování a zapojení občanů. Chceme, aby lidé rozuměli, co je problém, kdo je za něj odpovědný a jak lze napravit. Aby věděli, že společně jsme schopni nápravu v zájmu občanů České republiky prosadit. Za čtvrté. Zajistit, aby politici problémy s vodou řešili. Pokud to neudělají, ať za to nesou odpovědnost před soudy a volmety, kdo chtějí zprávu vody bez překupníků. Za páté. Volme politiky, kteří pracují pro lidi a kteří nám pomohou nápravu v oblasti vody prosadit. Ty, kteří nejsou propojeni s korporacemi. Ty, kteří neumožňují dolování našich peněz z vody a chápou, že voda je život. Tato petice je více než jen petice a hlasování o ní. Je to hnutí za spravedlivou a transparentní zprávu vody zájmu všech občanů. Připojte se a podpořte boj za záchranu našeho nejcennějšího přírodního zdroje vody. Petice je jen jeden z kroků k nápravě, který děláme. Další jsou. Bráníme vodu, lidi a vodárny před překupníky. 20 let. Celkem vyhráváme soudy na obranu vodáren. Čtyřikrát ústavní a nejvyšší. Pomáháme obcím získat 100 miliony z dotací. 2 miliardy korun. Pomáháme udržet vodu v rukou obcí. V deseti okresních vodárnách. Pomáháme lidem ušetřit za vodu. 1,9 miliard korun. Je dobře, že toto děláte proto chci také petici podepsat. To můžete udělat na pravdaovode.cz lomítko petice. Jaký očekáváme výsledek? Očekáváme obstrukce, manipulace a snahu nakukat senátorům, že petice je zbytečná. Proč? Protože senát v letech 2018-2024 ovládá občanská demokratická strana. Křesťanská a demokratická unie, TOP 09 a stan. To jsou strany odpovědné za tunely vodáren nebo jejich pokračování a ty nechtějí, aby lidé věděli, co v České republice léta páchají. Nemělo smysl spouštět petici, dokud jsme neměli v rukou rozsudky potvrzující 100 milionové tunely vodáren. Až ty potvrzují protiprávnost instalací korporací k naší vodě i oprávněnost tlaku veřejnosti na nápravu. Sběr podpisů pod petici. Politici se bojí jen rozsudků, voleb a veřejného mínění. Proto jsme poté, co jsme dosáhli rozsudky, začali sbírat podpisy pod petici Voda je život a chceme získat minimálně 100 000 podpisů. Informování politiků o tom, co se ve vodárenství páchá. Nechceme nápravu po někom, kdo neví o protiprávním stavu a jak ho lze napravit. Proto jsme začali politiky průběžně informovat. Zaslali jsme jim projekt Voda 300. Rozbor vazalského návrhu zákona o vodě. První díl publikace důkazů a průběžně je šest let informujeme. Petice do Senátu. Rozhodli jsme se předat petici do Senátu, a ne do sněmovny, protože senátoři jsou méně závislí na politických stranách a je zde méně skorumpovaných politiků. Interakce s politiky. Dialog s politickými představiteli, doručení dalších důkazů, informací a rozsudků potvrzující protiprávní a pro občany nevýhodný stav. Rozumným politikům to pomáhá. Darebákům to vadí. Počítáme s projednáním smyslu petice a v ní navržených principů se spravodajem petice, s členy petičního výboru, na veřejném slyšení a se senátory na plánu v Senátu čemu budou výsledky z projednávání petice použity a jak pomůžou nápravě. Projekt Pustíme politiky k vodě. Zveřejní výsledky hlasování a tím postoje jednotlivých politiků k nápravě. To pomůže občanům při rozhodování se o tom, koho volit. Jasné hlasování politiků vede k vytvoření vodárenského profilu každého politika a k zveřejnění, co za šest let v Senátu od nás k vodě dostal, jak reagoval, co udělal a jak o nápravě hlasoval. Identifikace a poté podpora rozumných politiků, kteří hlasovali pro nápravu a pomáhají ji prosadit. Prosazení, vrácení zájmů občanů do zprávy vody v České republice. Pokud senátoři petici podpoří, přichází realizace nápravy. Pokud ji nepodpoří, a to vzhledem k složení Senátu očekáváme, tak petice doloží, kdo protiprávní stav kryje. Občané pak mohou zvolit rozumné senátory, kteří nápravu podpoří a pošlou darebáky se živit prací. Dáváme dohromady minimálně 100 tisíc podpisů. Již nyní jich máme cirka 62 tisíc. To znamená, jsme za půlkou. Děkujeme. Co prosazujeme? garanci občanům, že prodej vody má a bude mít podobu veřejné služby. Dlouhodobou státní vodárenskou koncepci k zajištění priorit občanů, obcí a státu. Transformaci vodáren do podoby veřejně prospěšných společností. Cíl není zisk. Že subjekty působící ve vodárenství jsou povinné poskytovat informace. Zásadu, že voda není zboží. Ve všech otázkách týkajících se vody a její zprávy. Zásobování vodou provádět ve veřejném zájmu a práva občanů nadřadit zájmům koncernů. Garanci přístupu k pitné vodě jako základní právo každého občana Česká republika v ústavním zákonu. Zajistit bezpečnost vodních zdrojů i toků proti ekonomickému a jinému terorismu. Večva. Garanci občanům, že voda. Infrastruktura, prodej vody a peněžní toky z vody jsou a budou v rukou veřejné zprávy. Prosadit dodržování zákonů Česká republika, vymahatelnost práva i odpovědnost pachatelů a náhrady škod za tunely vodáren. Autoři petice. Tuto petici sestavil petiční výbor. Doktor Michal Chromec. Inženýr Radek Novotný. Doktor Michal Chromec opakovaně ubránil vodárnu Přerov před překupníky. Inicioval dohodu měst, která chrání region před tuneláři. Lidé díky tomu platí za vodu méně než většina okolních vodáren v rukou cizinců a vak Přerov čerpá dotace na investice. Inženýr Radek Novotný Odborník na nekalé praktiky koncernů a politiků. 20 let brání vodu, prosazuje dodržování zákonů Garanci práva lidí na vodu a vrací do prodeje vody zájmy občanů. Vyhrál čtyřikrát ústavní soud a aby se lidé mohli společně bránit, založil nadační fond Pravda o vodě.